Dobrý den, jsem Lela z Gruzie a tady vám představím moji maminku Natelu, která pro vás dneska bude vařit sírový koláč chačapuri. Chačapuri v Gruzii máme 7 druhů, každý region má svůj vlastní recept na chačapuri a dneska jsme připravovali chačapuri z západní Gruzie a jmenuje se to mengrelský chačapuri. Co všechno potřebujeme k chačapuri? Klasické kynočí těsto, vejce, mlíko, hladká mouka a kvasník. A kyne se to hodina přibližně a poté, jak se to nakyne, už můžeme vlastně s tím pracovat. Tady máme další ingredienci, jenom hladkou mouku, trošku na posypaný, aby jsme mohli s těstem pracovat, sýr balkánský a mozzarella dohromady a pak žloutek a trošku mlíko na potření syrového koláče. Předehrajeme troubu na 250 stupňů. Rozvalíme těsto, dáme sýr na střed a sýr zabalíme do těsta a vytvoříme z toho buchánku. Pak ji položíme na plech a vytvarujeme dokola jako pizzu. Předtím, než dáme do trouby, chačapuri potřebujeme žloutkem, aby to mělo krásnou kurku. A pečeme přibližně 15 minut. A chačapuri se nám hezky upeklo a potřebujeme to maslem, aby rychle zmeklo to těsto.